Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a vítám vás u třetího dílu mého hraní za vampírka. A pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili. Akorát jsem ukončil rozhovor, byl jsem vyslán. Prostě končíme tam, kde byl poslední rozhovor o druhém Bartu. Nebudu to nějak zase začátek prodlužovat. Slovo takže a prodlužovat říkám velice často. Klávesou I otevřeš inventář. Šipkami do stran přepínáš mezi jednotlivými kategoriemi inventáře. Jeho klíče patří blablabla mezi vybavení. Většina klíčů je po použití k ničemu a automaticky se vyhazuje. Tak. Nelze ukládat během... Jo, dobře. Jsem tady zavadil o klávesu F5, jenom takže nic. Takže, inventář byl Ičko. Já potřebuju tu kartu, ne? Nějakou. Na ten magnetický zámek, či co to bylo, nebo ne? Jo, dobře, takže faily hnedka na začátku, já se potřebuji podívat do úkolů. Jdi ven a počkej na Jacka v zadní uličce, však jo. Počkej, který dveře? Hele, tady nic je. Die my darling. Hele, tyjo, já jsem někde četl v nějakých zajímavostech, že vlastně ty plakáty těch kapel, to je jakoby hudební kapela. A ono jich po městě bude rozesetý víc a oni to jsou prej jakoby reální kapely, jo. Nějakýho toho vampirského metalu, nebo já nevím, co to bylo. Takže tady máme Ečko. Klíč byl použitej a zahozen, takže už ho nemáme. Ty vole, tam vole Medal of Honor venku a já tady vole... Gangster, zružil. Wow. Pěkně mu dává. Ty kráso. Matrix hadr. Hohoho. Jeden z Black Sabbathu tě zranil. Tento modrý sloupec představuje tvé zdraví. Při běžném zraní se bude měnit na černou barvu. Pokud přijdeš o všechno zdraví, podle dne smrti, blablabla, tvé tělo se postupem času samoregeneruje. Pokud se přitom napiješ krve, tak regenerace se urychlí. Pokud se sloupec ze zdraví zbarví do žluta, jedná se o spalující zranění. Oheň, elektřina a některé nadpřirozené typy útoků způsobují spalující zranění. Tato zranění se hojí mnohem pomaleji. OK. To je, co mám dělat? Helko, jdi ven a počkej na Jacka v zadní uličce. Super. Která z těch uliček zadní? Děkuju. Jak v Titaniku. Děkuju. Pro ty skurvený sabaty je neživota škoda. Postřelili tě? Ale to se vole krátery, však zase za chvilku zavřou. Ale chtělo by to pár hltů. Někdo tam dole je? Zrovna čerstvá kořist. To by mohlo stačit. A co má být? Krev jako krev, ne? Když dojde na pití krve, tak chceš kvalitu, ne množství. Tuláci a žebráci nemají stejně kvalitní krev jako zdravý a dobře živený člověk. Chce to vybírat si exempláře s rodokmenem, ale někdy prostě musíš brát to, co je. Už jsi měl někdy doktora? To je žrádlo. No, když myslíš. Ale mysli na to, že je nesmíš zabíjet, aspoň ty nevinný, ne? Teď je z tebe monstrum, jeden z padlých prokletých, tak si dávej pozor. Měl by se zdržet každému kousku lidství, který jí zbyde. Co když to třeba, jako víš co, co když to jako přeženu trošku, stane se co? Nevinný je nevinný, když ho zabiješ, i sebezbytečnějšího žebráka dokonce neúmyslně přijdeš o kousek svého lidství. A to probudí besty, co v tobě dříme. Besty? Cože to je? Besty je pořád číhá a čeká na příležitost zmocnit se tě. Když se jí to podaří, je to jako by v tvý kůži bylo vzteklý zvíře, zoufalý, vyděšený a zbrklý. Přežití udělá cokoliv, ale s následkama se musíš vypořádat ty. Tak jako se já jsem vampír a nesmím jako nikoho zabít, to mi přijde takový jakoby omezující. Říkal jsem nevinní lidi, když ti nějaký zmrt namíří dvouhlavňovku do ksichtu, tak ho vykrvíš, stáneš z kůže, rozmátíš mu lebku.
Ostatně půd sebezáchovy k lidskosti neodmyslitelně patří. Je to můj oblíbený půd. Jasný. Jediný způsob, jak se bez tý bránit, je chovat se jako člověk a nenechat se vyhladovět. Ovšem, někdy to je fuška. Chápu. Tak se běž napít a bacha, poteč to z něj rychle. Ok, já jsem zpátky. Tu. Takže, mám nový záznam v úkolovníku. Džihad. Wow, co? Běž se napít z tuláka. Co se potlouká pod schodama. Vím, jak tam stojí s tou tyčí a potlouká se po palici s tou tyčí. Taková slovní říčka, on se tam potlouká. Pamatuj, není dobrý nápad vysát ze své oběti všechnu krev. Pokud takto zabiješ nevinného, přijdeš o část svého lidství. Blablabla, to jsme už četli, říkali si. Pokud tvé lidství příliš klesne, začneš nad sebou ztrácet kontrolu. Tomuto stavu se říká záchvat běsu. A může, jo, to je přesně ono. Sice ztratím lidskost, ale tu lidskost lze zase nabírat tím, že budu pomáhat v nějakých vedlejších úkolech. Ale může se stát, že když budu někde na viditelném místě a půjdu kolem lidí, tak já třeba v tom záchvatu běsu, ta hra, jakoby ta postava, myslím, nejde ovládat, jestli se napletu. A stane se to, že on zautočí třeba na 10 nevinných lidí a sežere tam všem boty s traničkama a se sýrem k tomu. A tím pádem já pak přijdu zbytečně, zcela zbytečně, o část ukazatele tom té maskadry a když poruším těch, když pětkrát poruším maskadru, tak moc dobře víte, co se bude dít, protože se to dělalo na začátku téhle hry a bla. Tak. Dobrý den, pane bezdomovec. Čím, že se to dělal FKM? Nejdřív bych se s vámi rád seznámil, ale tak co, dobrý. Ty vole, tak ten je podpadl. Ten je jasný. Takže, jdu se napít. To fakt prčí z něj, jo. Vůbec se neznáme, ani jsem tady nebyl. Nic moc, co, ale může být hůř. Támhle na druhé straně jsou nějaký krysy. Myslíš, že si dělám srandu? Krev ze zvířat tě může zachránit, jestli na to teda máš, žaludek. Foj. Hůř než žebráku v krk? Pane bože, teď vám chutnou jak měsíční ponožky. Co už, běž to zkusit. Vysátím krysy získáš jednu dávku krve. Zabíjením krys neovlivňuje tvé lidství. Lidé nebudou panikařit, když tě uvidí vysávat krv v kryse. Chtěl bych to vidět v reálném životě, ty, jak jdeš po ulici. Libo krysu. Tak kdeže byly ty krysy, ty vole, zase orientační smysl. Tady někde na konci uličky říkal, ne? Tady? Ne. To je ta chůze, taková zvláštní v té hře. Jako, vypiju tě. Pokus o sání krve selhal. Levitující? To stačí, ne? Nic. Wow. Je nějaká dáma, tu křičela. Koukám na čas, hrajem nějakých 10 minut. Zase bych to chtěl tlačit na těch maximálně 25 minut, jo. Ano, je to asi optimálnější, než když to má třeba 35, už je zase moc dlouhý. Krysožrout, hehehe. Mě to nevadí, ale jen abys věděl, kulturní vampírská společnost se tyhle věci, na tyhle věci dívá z vrchu. Krysožrout, hele, kdyby byli kulturní, podali by mi ke kryse solničku. Potichu, někdo tu za rohem je. Jenom jeden? Sám není nebezpečný, ale těžko říct, jestli tam nejsou další, co by ho slyšeli, kdyby zařval. Budeš kolem něj muset proklouznout. Kam? Do toho baráku naproti těma garážemi a vratama. Na té zadní straně jsou dvou křídlé dveře, potkáme se vevnitř. Prostě se drž u země a vetně. Nesmí tě vidět. Budu se snažit, za moment jsem tam. I go. Plížení kombinace obratnosti a skrývání umožňuje ti nepozorovaně se přiblížit ke své oběti nebo proklouznout kolem nepřítele. Při plížení je potřeba být v podřepu kontrol jasán. Sloupec se nalevo udává, jak blízko někdo je a jakou šancí má tě zahlédnout, když se dívá tvým směrem.
Zelená znamená bezpečí, žlutá riziko a červená, že prostě si žádný. Pravděpodobnost, že tě někdo objeví, úzce souvisí s počtem bodů plížení. Pokud tě někdo neobjevil, obvykle se ozve a půjde postupovat zblízka. Wow, máme to trošku... Takže máme za sebou RPGčko, máme za sebou akci a teď budeme mít před sebou stealth akci. Takže já musím jít do kontrolu. Já si to přepnu na tuhle, na tenhle pohled. Vidíme se baleťáka. A já se musím dostat přes dvoukřídlí dveře. No počkej. Já to zase špatně, že jo? Ježíš, kam já zase jdu? Sláva. Tak, nejsem vidět? Pořád nejsem vidět? To zase bude failů, já se na to netěším. Počkej, já musím prvně zjistit, kde kdo chodí. Takže. Možná bude lepší, když budu takhle. Nula, nikdo mě nevidí. Ale počkej, já nesmím být viděný vůbec. Proklouzní kolem osamoceného člena sabatu. Tam jenom jeden. Proti dvoukřídlými dveřmi. OK, tamhle je. Já nevím, já si myslím, že ono neuškodí, když já dám tu slavnou gamu ještě na trošku víc, jakoby, protože mně přijde, že to je furt tmavý, ne? Já se můžu pomoct. Jako YouTube to zase stmaví ještě víc, jo, takže já nevím. U chamelona se mi to teda osvědčilo. Tak. Nejsem vidět. 23, 26, 30, 40, 60, 70. Jsem vidět. No, tak jsem prdelý, jo. Nepřítel tě zpozoroval, a Rambo stylem to nepůjde. Zkus to znovu a drž se u země. Klávesa, co to bylo? Takže, kontrol, jasně. Se budu držet v tom stínu. On je tam na hajzle. Já se budu muset sednout víc líp. Kdo ten má ty hnáty, vole. Fuj. Podíváme se do očí navzájem sami sobě. Mě vidí. Teď mě nevidí. Takže, já když půjdu takže první věc je jít kolem tohle auta. A jsem v pohodě. Kam jde on potom? On tam furt stojí, tak jak mě může vidět. Když jdu takhle, tak mě furt vidí. Děláte si srandu. Tenhle part bude čistě jenom o tom, jak tady budu chodit. Nemůže vidět přece, ne? Já jsem u zdi, já jsem neviditelný. Počkej, onda jsem. Kde je? Kde? 79, 74, 76, 65. 43. Takže mě nevidí, dobrý. Tyjo, ten má ty hnáty. Ten má ty pracky široký, dlouhý, vysoký. Že jak já mám teda odláka, když teď bude stát celou dobu, my se odsedne ho, pokud jsem se nehl já. To je hnus. Tak ten by se ve fotbalový bráně uživil, vole, nebo i v hokeji možná. Nemám se ani skákat. Za mnou, jde na mě. Ty vole, toto. OK, takže já to tady střihnu a ty faily, které já tady budu vyvádět, než ho obejdu, prostě nebudete vidět, ať to trochu odsejpá ta hra a podobně, takže zatím teď jdu, utíkám zatím za kameru někam, za pohled, za fraps. Takže jsem zpátky a opět hledám daleko důmyslnější průchod v tady tomhle místě. Už jsem tady zkoušel lec který věci, zkoušel jsem se mu dotlačit, protože tady s těma bednama jde hejbat, jo? Takže já jsem si říkal, jo, OK, takže já si tady vytvořím nějakou bariéru, přes kterou on neuvidí a projdu kolem těch beden, protože je jenom blbej a ono ne, jo. Takže jsem pak zkoušel skákat a i takhle nahoru se taky můžu dostat, tam je taky vidí, jak už si můžete všimnout, tak ukazatel, jakmile se jenom trošičku přiblížím, tak prostě 50-60, jo. Takže na hru stínu se tady taky nehraje. A když se jenom přiblížím jenom takhle semka, tak už tady je skoro stovka, jo. Takže prostě a jednoduše jsem to musel po nějakých 5 minutách zkoušení vypnout. To podívat se na video nějakého Američana nebo Angličana, či co to bylo. A
Je to prostě čistě pouze na náhodu. Zbytečně jsem v tom hledal něco jakoby podstatného. To znamená, že tady já musím projít akorát takhle a hnedka za rok, jo? Takže prostě to zkusíme, budu to zkoušet. Stovka, 90, skoro. Tři pokusy, pak to střihnu a objevím se až za rohem, jo? Takže dáme tři pokusy, snad se to živě povede. Jak on to dělal? Byl v tom videu nějak tady. Se schoval jsem, počkáme, on by to měl. Super, on je asi nějak omráčený teďka, ne? Jo, povedlo se to. Super, jsem rád. Nedělej rámu, jsou tady vevnitř. Ten mamlas se nejspíš utrhl od své smečky, dokonce je zraněný. Víš co, běž ho vyřídit, a nebo je to asi ještě větší zelenáč než ty. Podle čeho soudíš? Mi přišel docela nabušenej. Totiž sabati nemají zrovna precizní trénink. Ten chudák může být rád, jestli ví, že je vampír. No, jak by to mohl nevědět? Protažený ruce, křivá držka a tak podobně? Zřejmě ho prostě uchvátili a praštili přes hlavu. To oni dělají rádi, tak si chystají úderný oddíly potravu pro kvéry. Ukončí mu strádání. Uchvátili. Uchvácení je vlastně... Když já jsem vlastně taky hlavní hrdina uchvácen. Uchvácení je ten proces, kdy z obyčejného člověka se pokousnutí stane vampír. Tím pádem mají ta ženská, kterou popravili, co mě uchvátila, blablabla, to jste všechno viděli v předchozích partech. OK, pokusím se. Ale pořád je to vampír, tak si dej bacha. Pod narození si dávám bacha. Máme tu nový úkol. K boji beze zbraně můžeš schovat všechny zbraně. Klávesou F1 se můžeš postupně přepnout na ikonu pěsti. Úroveň tvého boje beze zbraně kombinací síly a zápasu, to mám docela na mrzký úrovni. Přímo ovlivňuje tvou úspěšnost boji. Pokud se pohybuješ určitými směry, můžeš provádět různé druhy útoku. Vyzkoušej si různé kombinace pohybu a útoku. Útoky proti sobě můžeš rovněž také blokovat, tisknu ten klávesy tab. Ježišmarja, vole, to bylo jak pavouk po té klávesnici teďka. Takže F1 mění na pazuru. Pěstí nebo aktivní zbraň schováš háčkem, jako v mafii, dobrý. Takže, teď se otevřej dveře. Počkej, já potřebuji F1. Teď tě rozsukám. Je to aj takhle? Ne, jde. A klikem to vlastně aktivuju. Kde seš? Ty vole, tabulátor, no, mačkej, tabulátor. Ty vole, ten systém bojů, vole, ne, počkej, já jsem ještě mohl zkoušet ty směry, ty už jsem nestihl. Nevadí, tohle bylo jenom takový tutoriálek. Nová věc v inventáři, montážní páka. Ho, můžu s tím řezat? Jak v hal. Jako v Half-Linkový. Tam bylo páčidlo, tady mám tohle. Tato ikona zobrazuje zbraň, kterou máš, blablabla. Huo. Potřebuje tady někdo vyměnit zimní gumy? Na letní? Co? Vypadá to, že se sem spěráší smečka. Ti sabati snad vylezli všichni, radši to vem do podzemí, ať nekoupíš bludnou kulku. OK. Slez dolů do sklepa, je to pod tom mříží, já měj tu páku po ruce, za chvíli jsem tam. Kudy, tudy do Bavarova? Tady? Šup. Zraním se zase, já a žebříky. Měj tu páku po ruce, počkej, jo. A bude bitka. Pokud se ocitneš v pozici, kde lze provést zabití zezadu, objeví se tahle ikona. Takové zabití má výhodu, že není slyšet. Zabití zezadu se provede takto. Beze zbraně nebo s kontaktní zbraní v ruce se v podřeku připíšíš k své oběti a zmáčíš Ečko. OK, takže teď budu šeptat, aby jsme navodili atmosféru. Mě vidí. On má oči vzadu totiž, vole. Wow.
Vole, teď jsem musel říznout. Těžko říct, co se tu děje, jako by sabaty někdo rozháněl. Jdu to dál sledovat, dávej tady dole na sebe pozor, možná jich je tu pěkná řádka zalezlá. No čím víc, tím víc, aspoň bude sranda. To jsem mu chtěl má říznout, jak by žil proti mě. Tak padej a drž se při zemi, OK. Disciplíny jsou speciální vampirské schopnosti. Tato ikona ukazuje, kterou disciplínu máš právě zvolenou k aktivaci. Existují dva druhy disciplín, pasivní a cílené. Ty pasivní se vztahují na tebe, zatímco cílené na tvé protivníky. No, takový prostě kouzla. Aktivace každé disciplíny stojí jednu nebo více dávek krve. Teď mám... Čili hlas krve je disciplína společná všem vampírům. Na chvíli zvýší hodnoty všech tvých atributů kondice. To se hodí v mnoha situacích, třeba při páčení zámku, který by pro tebe jinak byl nevypáčitelný. Jo, kolečkem myší si ty vpravo dole, si kolečkem myší jakoby měním ty vampirské schopnosti nebo kouzla, nebo jak chcete. Prudkost, prezence, hlas krve, že to bylo. A čím, že jste dělal pravým tlačítkem? Jo, pravím tlačítko. Tak, za chvíli budeme končit tenhle dílek. Toreadoři ovládají tyto tři disciplíny. To je můj ten kmen toreadorů, nebo to říct, ten vampirský. Předzvěst, jasnost, živost, skrze kterou vidíš aury ostatních. To jsem si vylepšoval, abych je viděl. Prudkost. To je nadpřirozená rychlost a prezence je mystická projekce osobnosti, vyvolávající strach a úzkost. Když já mám prezenci, tak oni by se měli jakoby být nepřátelé, jakoby být větší strach a síla jim myslím ubíde nebo tak něco. Díky přezvěstí aury vidíš ostatní. Barva aury označuje, v jakém tělesném stavu daný jedinec je. Přezvěst rovněž zvýší tvou vnímavost, která je důležitá pro boj na dálku a pátrání. Používáním předzvěstí nelze porušit maskadru. Za přístrojovou skříní je stráž. Za pomocí předzvěstí si přes ní pohledního auru. Naskroluj předzvěst, blablabla. Jasně. Předzvěst. Dobře, špatný tlačítko. Předzvěst. Mám tam auru, je modrý. Dobře. Mačkám, soustředím se, nevím, co dělám, vůbec nevím, co dělám. Ty hajzle, jeden mrňavej. Tak. Jako ty boje tady nejsou moc dobře vyřešit. Tak kdo, to je on? Vypadá to, že se pakujou, ale nemá cenu píchat do strašního hnízda, dokud nevíme jistě všechno. Pokračuj tudy, za chvíli jdeš k výtahu. Takže, já to ukončím, ať to není zas moc dlouhý. Vím, že možná ty úvodní díly budou docela dost nudný, asi se ten tutoriál protáhne do více dílů, ale to vůbec nevadí, protože potom to určitě bude stát za to, když se prokoušete těma úvodníma dílama a vydržíte. I tak si myslím, že to je docela pro neznalce tady ty hry, že to je myslím docela dobrý pokoukání, nebo jak to říct. A pro tenhle díl já se loučím a u čtvrtýho dílu začneme přesně tady. Takže se mějte a čau.